Čauko, vidíš, to je hotel? Tu jsou tři schody. Ale normálně vozíkem se dá tady takhle po té rampě, rovně. A zase jde rovně. A tady nemá žádný schody. Cestujce zase kecá. A už je bez musí. Žádné schody. A tady akorát schody. Ale zase Nika by mohla jít tady. Potom. Víš, žádné schody. Tady takový sjezd. A zase jde rovně. Žádné schody. To obchází, no to je jedno. Tady jsou taky palmy. Mám mokré vlasy. Jde se tu, jo. A víte, žádné schody. Ale recepční říkal, že by nedali vozit nahoru. Jo, tady jsou ještě dvě patra, kde jsme. A ještě pod tím je jedno patro, pod zem. Okna má do parku. Tu flek. Musím se tu zmaskovat. Jo, a pak vlastně ten pokoj. Je tady. Neotvírá. Potom natočím pokoj.